Už zase ráno, ježišmarja, co je, pane bože, vůbec dneska za den? Ne, pondělí ne! Nenávidím oblečení z HMK! Dobrý den, měl bych tu pro vás speciální nabídku hrnců, mají spoustu úžasných funkcí, prosím, kupte si jeden. Podívej se, ty šmejde, políp si hrnec. Fuj, šváb, jdi pryč! Nikdy nebudu na Spotify, nikdy! Ale zlato, teď je tam už skoro každý. Tak si kup CDčko, ne, ježišmarja! V dnešní době! No a co? To se mi snad zdá, já tě zabiju, Bebče! Ve skutečnosti jsem slepý a řidičák taky nemám. Kde je moje hůl? Natáčky jsou zatraceně super! Je Hergot, ta zpropadená peněženka. Hele, že ti jsi mi ukradla, já tě poznávám, ty zlodějko. No, a tobě dám mezi oči a mimo. Ty krásu, já jsem tak sexy. O, měl jsem tam věrnostní kartičku zbyli. O, jistě, samozřejmě, odprýskni tvůj Tom. Zábradlí! Proboha, pomožte mi! Můj soused je uchyl! Nesnáším knihy! Blázen! Nesnáším poštáře! Díky bohu za tu pevnou zeď! Ta zeď pro mě není problém. Je! Není! Takhle křehká zeď, kdo ji proboha stavěl? No asi nějaký debil. Mám chorobnou hrůzu ze zvířat. Přestaň mě sem tahat, prosím. Ty mrcho. Ještě jednu fotku a zabiju tě, zmetek jeden. Proč ten autobus nikdy nepřijede včas? Pořád čekám. Dovolená v Egyptě je teda pěkná nuda. Ne! Cestovka mě obrala, já si objednala zájezd do Egypta, tohle je green screen! Já to vypadá jak obrovská! Obávám se, že jdu asi v protisměru, sakra. Dej si, dej. Ne. Bude ti to chutnat. Teď vaříš podle Ládi hrušky. To je snadné, rychle. Fail! Někde musí být rád. Přátelé, to je pejsek jako cumel. Ke všem lidem je velice nedůvěřivý a je vykastrovaný. Tak na to, že jsi ještě stále pana. Nebo ne? Já tam skočím. Pořádku, já tam dojdu. Kupte si aspoň jeden hrnec. Máme právě rodinnou poradu. Ne, ale naše výrobky představují kvalitu. Vždyť jsou to jen předražený čunty. Ne, já chci hrnec. No tak, když ho chce, tak ji ho kupte. Už nejsi můj otec. Zkusím to jinak. My jsme jenom šmejdi, kup si naše hrnce, zaplatíš jen balík, a pak rychle se rozpadnou se, hrnce se rozpadnou se, rychle se rozpadnou. Děkuji vám moc za zhlédnutí tohoto videa, pokud se vám líbilo, určitě nezapomeňte na like, komentář nebo ho sdílejte svým přátelům, to mi udělá velkou radost, ale to nejdůležitější, určitě se koukněte na druhý kanál, na video plné imitací stačí kliknout na náhledový obrázek, sledujte mě na sociálních sítích, mějte se krásně a ahoj. Papula! Urbejs, co je, prosím tě, ty nevydržíš ani chvilku v klidu. Life is your restaurant. Life is your restaurant.